ráno. Čau lidi, vítáme vás na kanálu Huma Manti. Manti. A vítáme vás v novém videu. My už odcházíme z našeho džungla resortu. Dalšího zarostlýho resortu. Pokud se na ně, budete brechat, nebudete? Jsou líní. Jsou hodní. Pokračujeme stále zpátky směr Pattaya. Ale dobře, my to teda trošku obkukou, pojdeme cez vnitrozemě, zase nad Stratu, Chantaburi a tak. Troška jinou cestou, zase aby jsme si něco nové kukli, pozreli, zažili. Přesně tak. Tak jak, jdeme jíst? Máme kompletní meníčko. Toto jsou vlastně nudlové polívky. Takže 40, 50, 60. Krásná cena. Tady máme různou rýži s bazalkou, vepřový, kuřecí. Taky všechno dá se říct stejná cena. A my jsme si dali pataj za 50 bátů s krevetkama. Kde se to nacházíme, kde jsme přišli? No tady sedí ty hadí vejce, hele. Je to vlastně hadí ovoce. To jsou salaky. To jsi nepoznala? Myslíš, že to pichá? Jo, to jsou ty palmy. Hele, a tady mají asi napsaný datumy, ne? Uh-huh. Že to je 10. měsíc 2023, to asi začalo růst. To roste strašně, pomalinku. Jako pomalinku, no. Sorry? Birthday day. Ah, it's birthday day. It's month. It's finished. Ready for eat. June. June, it's June, done. June. It's wheat. Okay. How old is this this tree? 29 years. Okay. Thank you. Kapun kap. Takže 8 měsíců do zrieva. Jo, 8 měsíců to trvá, než to můžeš spapat, hele. A je to takováhle hnusná špičatá palma. Je to nahoru na ty listy. Ale že by se to dalo jíst, ty vole, kdo by to řekl? Já bych to řekl vlastně. Já jsem ti to vlastně dneska řekl, že jo. Když tady máš ty šupiny, ty chloupky, tak ty ti potom podle mě popadají a pak to vypadá jak hadí kůže, víš? Dobře, no, tak se jdeme koupit. Ty máš salakový bramburky, typické. A tu jsou, tu máš za 50 bátů, hele. Musím slupnout sám teda, jo? No, ono, tak mi to pohrdu. Ok. Not that bad, a? A it's already done. Tak jo, tak ochutnáme. It's sweet, but I cut it before it's sour. Aha. Dobrá, ochutnej. Jo. A to hodně jako aromatická chuť. Aromatická. We need to eat. Because I am not good. A tu je to pěkné, že má na ochutnávku, víc zadarmo. Tak zase je tady nadspáno, jinak dobrý. Jenom těch lidí by to mohlo být mít. Lino. 50 baht and 20 baht. Tu jde dobře vidět ta hadí kůže, jakoby. Chytná to tak, nebo ne? Jo, jo, akorát na mě ta cvrtka chodí, to bude sladká chuť. No, úplně jinak. Jako trošku tam cítíš, no. Zase prostě fermentovaný, ale jinak víš, co prostě než tohle. A je to dobré, ale. Ale není to pro mě nic, jakoby, co by mě tak ohromilo, že bych si to kupila znova. Ne, jsi neohromená. Jsi neohromená. Ani mnou nejsi ohromená. S tebou bych byla. Takže oba jsme ohromeni. Oil change. Oil. Oil. Oh. Kapunkav, to je náš parostroj tady, věc. Ty mění vole, je to bude fofa. To se budeme jezdit 300 po dálnici. How much? 150. Jsem podívat dovnitř. Je to pěkné? Mm-hmm. Kolik to stálo? 350. 350? Tak jo.
To je vedro. Máme klimošku, máme postel, divný, velkou ledničku a vodu ve skle, viděl jsem správně? Jo. Super, to mám rád. Wow, koupelna. A ne, je to v pohodě, to je pěkný bungalovík. Ale komáři dneska útočí jako extrémně, no. Tak jo. Jo. Právě se nacházíme v tomhletom malém městě. Vpravo dole. A Majka je moc hladová, že jo? Koukni se na ty super tuk-tuky, tady mají jedny z nejlepších tuk-tuků vůbec, koukni na to. Good machine! Good machine! Nice. Jsou dobré ty špisky. Tak dneska se podíváme na thajský trhy, jestli jsou stejný jako ty kambodžský, ne? Jo. Tak aspoň jedno do ruky si doberme někdo. Ty máš hrozný hlad, co? To jsou kuřecí srdíčka, to bych si dal, to jsou jatýrka kuřecí, to bych si taky dal. Tu je stehno, ale celé. To může být stehenní řízek toto. This one? And this one. Grill vypadá moc dobře. Moc hladová, Majka. Jo, moc hladová, Majka. Ukaž, jaká si jsi hladová. Jo, trošku přesně víc. Tady ten, to nemůže být, nemůže mít chybu. To snad i kdyby bylo zkažený to maso, tak to chutná dobře. Takže 35 bátů si platila, jo? Koukni na to, kolik jich tam je, těch srdíček, jo? Kuřecí srdíčka. Jo? Dobře vykořeněný. V životě jsem to nikde jinde v Thajsku neviděl, než tady také tuk-tuky. A co to bylo? Co to bylo? Co jsi dostala? Nějaké kůžičky, alebo co to je? Kuřecí kůžičky? Tady prostě to maso. Neříkám, že tam nejsou. Nejsou mouchy, ale že by tu něco smrdělo, vůbec, víš co. Jsou zase krevetky, sušené. 900 bátů, jo? 900 bátů. Ale tady mají mandarinkový džus domácí vymačkaný za 20 bát, kdyby si chtěla to zapít. Chceš? Jo? Já mám pocit, že tohle jsou medúzy. Tohle jellyfish, takže to je medúza. OK. It's jellyfish too, this. To se asi nepije. Nám by tady. I think it's juice. No, co? To je najmä Alvera. Pardon. Kapokáp. Takže co to bylo? Já nevím, nějaký seafood či čo je. Asi nějaká omáčka. To jsou také ty palačinky s tím krémem, to je dobré. A kapunka. Co? Dostali jsme ochutnávku? To beru. Takový palačinkový těsto, ale vysušené úplně, že křupavé. A na tom je taková pěna z bílku nebo něco takého. Výborné. Kapunka. Jo, ale tohle je kandovaný ananas, láska. Za 60 bátů to je dost. Teď mají za 120 bátů manga, pěkně drahé. This one. So, okay, okay. And can you give me this one more? Thank you. 65, to jsem cítil správně, to do stovku. Tak to je zadarmo, ne? Kapunka. Kapunka. Super. Okay, I like. This one. Okay. Yeah. Kapunkap.
východ. Ne, protože to bude zítra. Do you have rice? Stick rice? Oh, yeah. Ty tuk-tuky, ty vole, to je mega tady ty. Co to je tady za trend, víš co? Vypínám, Seven už znáte, ale já vám dám ještě poslechnout ten zvuk, když vstupujete dovnitř. Dobré ráno, vítajte v dnešnom videu na kanáli Humanát. V první řadě musíme odjet. Zarostlo nám tuk-tuk přes noc. S tímhle už nikam nepojedem. Nic, tak si vezmeme motorku. Naše prvá zastávka je... Co je naše prvá zastávka? Kakaová farma. Albo farma, kde se pěstuje kakao. Tak si tam jenom pozrieť, je to troška zajištka, ale nevadí, je to asi 15 minut. A potom pôjdeme smer mesto do Chantaburi, kde by mal byť vlastne akoby taký tajský stupový ten kaňon. Kaňon, se tam pôjdeme podívať, ale v první řadě se jdeme podívať na čokoládovníky, kde není prosto čokolády na stromě. Tak je dobré! Tak jo. To jsme to našli úplně náhodou. Cannabis farmu. Jestli nás někdo pustí dovnitř. Našlo. Je to vremčené, ale pokud by vás tohle zajímalo, napište do komentáře kaktus. Kaktus? My vám to dáme zdarma na Hero. Protože tu je tráva legální, že jo? Takže neporušujeme absolutně žádný zákon, more. Něco málo tu bude asi. Co, hledáme kakaovníky? Jo. Tak to bude tolik psů, že dovidění. To asi ty. It was at this moment that he knew he fucked up. Tam jsou tři psy asi, z druhé strany jsou psy, asi dva, tři, takže nevím, co spravíme. Ty pičo. Zavadika. Zavadika. Koko. Jo, jo, jo. Okay, okay. Can I look? Yeah. Thank you, thank you. Kapun, kap. Čanta bude kakao. Suria. Už teď cítíš tu fermentaci tady, ne? Mhm. Tam asi v tom to skladujou a pak to dávají sem sušit, že jo? Zajímavé, jestli budou mít ty čerstvý plody někde. To vypadá jako mandle. Hello. I am Michael. Nice to meet you. Maria. And this is Maria. I am sorry. I'm house cleaning. Yeah, it's fine. It's fine. Super, thank but you. But I have time to leave. Okay. When you look me. Mm-hmm. Google. Okay. Can we look? Okay. Tak sama věc, co chceme vidět. Tak se jdeme podívat na kakaovníky. How many days it's the cut? 3 months mm-hmm. And 5 months. To je až 5 měsíců. Okay. Dá nám okoštovat, jo? Dá nám ochutnat čerstvé. Tak tady už máme žlutý, ten už je dozrálej. To si krásně ukroutíme. No, hele, a máme kakaový bob vlastně, ne? Nebo jak se tomu říká? Podala nám ta dva. Jo, jaké žiarový, one, o, šobě žiarovku. Jo, okay. To. Oh, dobrý. Thank you so much. Just eat the whole thing. Okay. O, to krásně voní. Ale takhle to vypadá. Uh-huh. Já to budu chutnat. Je to kakaové? No. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Je to kakaové? Je to kakaové. Můžem to okoštovat? super. Give me the dry one on the plate. Is possible to try? Yes. Super. Oh, ten je krásný, koukni na něj. Hele. Tady se kakao pěstuje asi od roku 2015. Víš co, co jsem slyšel, kdy do toho zainvestoval nějakým způsobem stát pro rozvoj kaká. But I buy kakao from Alia mm-hmm. Chantaburi. Že jedné, nevím, jestli koupila všechny farmy kaká,
tady, anebo jestli spíš kupuje kakao ze všech farem a tuto zpracovává. How many days, farmer? 6 or 7 days. Takže tyhle jsou dvoudenní a tady už se 4 dny suší. I have chocolate, you can from in here. Tady už jde trochu cítit na hořká chuť kaká. Mm-hmm. A tady už jsou uskladněný. Aha. To už je kakao, víš co? Takže celý ten proces od odkatnutí ze stromu po sušení je taky 10 až 13 dní. You lay chocolate. Mňam. Je výborná. Very good. One of the best. To ten americký slavný Grand Canyon v Arizoně? Jo, za chvilku tam budeme. No, to vypadá jak síra, co pečí. Tohle je lom, no, protože se tady lámou kameny. Já se na ten strom přednáme. Tak je podepřený těma bambisákama. Ten musí být asi dobře narvaný plodama, já nevím, co na tom roste. Na tom roste durian, jsem věděl, to byste jako nevěděli. A nebo to je jiné ovoce. Máme chlebovník, kdo bude. A nebo chlebovník. A nebo jsou to bábovky. Jo. Ty má 2 metry, bo ten je vysoký jak já. To jako je. Počkej, či to není jeho taktika hrať mrtvého, aby byl zvukovat. Jo, a proto mu lezu pravec z pusy. Aspoň ale Erika nám zase začne také gálbo, aby to zkešený zahal. Trochu si na petlo zjev. Danke. Máme tu klimošku plná. Klima jako plná. Tady je to nejdůležitější. Jo, už mám balkon. A výhled balkonu. Je vůbec není špatný.